Ahoj, tady je Kosmik z malého knižního vesmíru. Je právě půlnoc 31. října, což znamená, že nastal den nepřečtených knih. Proč vstávám takhle brzo? Důvod je prostý, protože jdu normálně prostě ráno do práce na nějakých 8 hodin, což je jako drsný ztrátový čas. A proto bych ráda jako využila času, který tím čtením strávit můžu, takže stávám v tuhle odporně nekřesťanskou hodinu. Spala jsem asi 2 hoďky, takže tak jako předpokládám, že se ještě k ránu alespoň hodinu a půl dopřeju, abych jako nepřišla do práce s kruhama pod očima, to si myslím, že by náš headmaster jako neviděl rád. Takže ty 2 hoďky tomu ještě obětuju. To jsou vlastně jediný 2 hodiny z tohohle dne, který obětuju nějaký jiný činnosti než čtení, pokud teda nepočítám pracovní proces. Každopádně bych byla moc ráda, abyste tady ten den strávili se mnou. Takže u toho budete. Ráda bych vám i přečetla občas nějakou zajímavou pasáž z knížky, kterou jsem si pro letošní takhle výjimečný den vybrala. Uvidíte všecko, budete u všeho. Určitě se objeví i nějaký fotky na Facebooku, protože Instagram úplně nevedu. Tak minimálně 1-2 fotky z tohohle dne bych tam určitě chtěla přidat s nějakým lehkým jako komentářem. A určitě mi napište, co jste tenhle den četli vlastně vy, protože tohle video vy uvidíte až 1. září. Takže určitě mi dejte vědět, co jste četli pěknýho, jak se vám ta knížka líbila, jestli jste ji dočetli. Každá informace je jako vítaná, protože to můžu brát jako inspiraci pro čtení na někdy. Pokud to budou zajímavé knížky, tak těma člověk nepohrdne nikdy, když je jako vášnivý knihomol. Kvůli vám jsem se takhle jako po ránu i učesala. Táhla jsem si aspoň vlasy do culíku, moc jsem to nehrotila. Takže máte jako dneska jedinečnou příležitost vidět, jak vypadá vaše milovaná youtuberka a blogerka, jako když ráno vstává. Takhle normálně vypadám, akorát, že mi jako vlasy trčejí všude možně, ty jsem si teda aspoň stáhla, abych nevypadala jako úplnej trotl. Já se oblouvám, fakt je půlnoc. Ani vám to neukážu, protože točím na mobil a nemám 5 hodiny. Nebo jakože mám hodiny, ale v kuchyni a v kuchyni mi prostě praskla žárovka. Takže tam si teď prostě nerozsvítím, abych vám ukázala svý hodiny. Ale fakt je půlnoc, přísahám na čestný skautský, že nekecám. A pojďme teda spolu prožít den nepřečtených knih. A letos to buduje s knížkou Milenec Lady Chatterleyový. Což je teda bychle, myslím si, že to ani dneska nepřečtu. Ale ráda bych se dostala aspoň do půlky, na tu knížku se strašně těším a vy u všeho budete. Tak ahoj, hlásím se z druhého spotu z dne nepřečtených knih. Momentálně se nacházíme u mě v práci, teď mám takovou trochu jako rauchpauzu, tady dopijím čaj. Trochu vám to tady možná ukážu, tady mám tak jakože pracovní stůl, tady mám kytku a takhle to tady vypadá. Jo, takhle nádherný to tady mám, tam mám krabice s vyřazenýma časopisama a tady za těma šoupačkama je ještě taková přednášková místnost. A v současné chvíli mám teda trošku rauchpauzu, takže jsem se rozhodla, že si drobátko tady
počtu, protože studentstvo, nebo jsem pracovník ve školní knihovně, ještě nedorazilo. Učitelstvo už se pomalu jako odebírá k odchodům domů. Takže jsem si říkala, že jako si tady s pauzou udělám trošku volnější, jako půl hodinku na nějaký lehký oběd, který už jsem teda snědla. A na knížku, kterou je teda pro tento ročník Milenec Lady Chatterleyový. Četla jsem si i ráno v autobuse, chtěla jsem vám to vyfotit, ale bylo tam strašně lidu, takže se to moc nedalo. Současně, já si tu knížku podám, já jsem ji tady jako zahodila někam na stranu. A teď jsem si to zabouchala ještě ke všemu. V současné době se nacházím na straně 86. Tohle vypadá jako strana 86. No a vám můžu ukázat tu báječnou obálku, která je krásná. A no, musím se přiznat, že mě tahle knížka hodně baví. Je to zajímavý, je to nádherně napsaný, jakože krásným jazykem, je to čtivý, je to skvělý. Nemyslím si teda, že ji dočtu, takový iluze si fakt nedělám, ale zatím jsem s knížkou strašně spokojená, jsem z ní hrozně nadšená. Za chvíli to tady zapíchnu a pojedu se podívat jakože k babičce a k rodičům, protože je celkem hezky, tak se mi jako nechce moc tvrdnout s knížkou v paneláku v bytě, když můžu sedět jako venku na zahradě nebo v pergole a číst si hezky na sluníčku. Takže odsaď se vám taky určitě ozvu a nezapomeňte mi dát vědět, co volíme už rukám, musím si vymínit, co pěkného jste tenhle den četli vy, jestli se vám knížka líbila a toho odpoledního čtení určitě bude taky nějaký krátký příspěvek a ráda bych vám v tu chvíli i něco málo z knížky přečetla, abych vás třeba trošičku nalákala na její přečtení. Dneska jsem zjistila, že je i film, takže ten si myslím, že si stáhnu, protože o víkendu mám volno, takže bych se na něj ráda podívala, předpokládám, že do víkendu nebo o víkendu bych tu knížku chtěla přečíst. A teď mi zvoní služební telefon, takže se zatím mějte. Já vám všem přeju krásný podvečer. Momentálně se nacházíme u mých rodičů na zahradě, kam jsem se jako odchýlila si číst za takhle hezkýho dne, abych nebyla zavřená v paneláku v bytě. Momentálně jsem na straně 182 a 3. A musím rychle, protože tady jako probíhají jako velký sekací práce. Ale narazila jsem na jako hrozně hezkou pasáž, která se mi líbila. A neb jsem vám slíbila přes den a v brzkém ránu, že vám kousek z téhle knížky přečtu, tak vám přečtu právě tady ten kousek, který je možná lehce feministický, ale prostě Lady Chatterleyová jakožto osobnost taková prostě trochu byla. Jako jsem postupem k té knížky zjistila, což je jako velice sympatický, proti tomu vůbec nic nemám. A nebojte se, jako neprozradí vám ten úryvek nic z té, musím si sednout jinak, nic z té knížky jako takový, není tam žádný spoiler, takže z toho fakt nemusíte mít strach. Tak. Nebudu vám říkat, co se tam jako mezi tím stalo, možná vám ten úryvek jako toho ani moc neřekne, ale mně se to prostě líbí, takže vám to přečtu. Tak v ní v proměnlivém proudu nového probuzení splála na nějaký čas stará tvrdá vášeň. Muž byl degradován na opovržení hodný předmět a dlouhého nositele spalu, který je roztrhán, když se odslouží svoje. Cítila v údech i v těle sílu bakchantky, ženy třpytivé a rychlé jako vítr, srážející mužské pokolení. Ale když to cítila, těžko jí srdce. Nechtěla to. Poznala to už a bylo to jalové a neplodné. Když to ono zbožňování je její pokrok. Je tak propastné, tak hebké, tak hluboké a tak nepoznané. Ne, ne,
Dá se vést své třpitné, tvrdé ženské moci. Je z ní už unavená a všechno zkornatělá. Pohrouží se do nové lázně života, do hloubek svého luna a svých útrop, které zpívají ten bezhlasý zpěv zbožňování. Ještě brzy začít se může bát. V takovémhle duchu se nese celá ta knížka a mně je to strašně sympatický, ač jako nejsem úplně jako feministicky založená nebo tak něco, ale myšlení Lady Chatterleyové i jako občas nějaký ženský v jejím okolí se mi strašně líbí. To hrozně sympatický. S některýma těma myšlenkama se asi jako dokážu docela dobře stotožnit. A když to začnete číst, tak jako pochopíte, proč to bylo zakázané, proč kolem toho byl tak strašný humbuk, proč proběh prostě soud kvůli téhle knížce. Ale rozhodně to doporučuji přečíst, protože je to úžasný, dokonale vykreslený příběh, který je navíc napsaný nádherným jazykem, který se krásně čte, je to strašně poetický, je to strašně milý a příjemný. A já každopádně nelituju toho, že jsem po téhle knížce právě dneska šáhla. Lituju možná toho, že jsem to neudělala dřív, ale takhle můžu aspoň mluvit s váma a nějak vám ji víc přiblížit. Takže to je prozatím zase ode mě všecko. A ještě se vám někdy večer ozvu, až přijedu domů. A ráda bych teda ve čtení pokračovala do co nejpozdější noci, i když bych se teda dneska ráda jako opravdu vyspala, protože zítra jdu zase do práce. Ale ještě se vám určitě ohlásím a proberem to dál. Takže se zatím mějte. Večer. Pa. Ještě jednou a naposled z mého dne nepřečtených knih, který jsem strávila a ještě hodlám trávit s knížkou Milenec Lady Chatterleyové. Na dnešek jsem toho třeba jako moc nesnědla, protože jsem se věnovala hlavně té četbě, byla jsem v práci, nějaký přesuny, MHDčkový proběhly. Tak, teď vás zdravím ze svého bytečku. Sedím tady na okýnku, na takovém starém botníku, kde se čítávám dost často, protože tady mám moc krásný výhled. Teď momentálně tamhle zapadá sluníčko. Ještě si budu určitě číst, ale vzhledem k tomu, jakou kvalitu mělo video, který jsem točila o půlnoci, což jste určitě zjistili, že tady při tom světle v obejváku, kde i spím, který tady je, tak to není žádná sláva. Takže tímto bych se s váma chtěla rozloučit. Chtěla jsem vám moc poděkovat, že jste se mnou tady ten den strávili. Určitě se podívejte na moje facebookové stránky, pokud je ještě nesledujete. Mňau, já ti tady sedím, viď? Koncel, on se rozčiluje, že mu tady sedím, on to nemá moc rád. Určitě se teda koukněte na facebookové stránky, pokud je nesledujete. Během tohohle dnešního dne tam přibyla vlastně fotka, kdy jsem si četla na zahradě s úvodním odstavcem právě z tady týhletý mojí knížky. A musím přiznat, že tahle knížka byla skvělou volbou, jakože Milenec Lady Chatterleyové je nádherný dílo, který určitě doporučuju. Nedočetla jsem ho, jak jsem předpokládala, asi ani nedočtu. V současné chvíli jsem na straně 294, jakože pohla jsem s tím hodně za ten dnešek. Což mě překvapilo vzhledem k těm ztrátovým hodinám v práci, když tam jsem si jako drobátko četla, když se jako lidi úplně nehrnuli, když jsem viděla, že tam jako ten prostor nějaký vznik. Hodně jsem si četla za chůze, v městský hromadný dopravě. Četla jsem si v podstatě od nějakých půl jedný, když odpočtu ten čas, kdy jsem natáčela a kdy jsem si jako šla udělat kafe, šla jsem si pak dát sprchu, než jsem šla do práce. Jo, když jsem snídala, tak to jsem nečetla, protože jsem si do té knížky nechtěla jako nadrobit a tak. A v tuhle chvíli bych se s váma rozloučila.
A to posledním úryvkem, který už zahávání trošičku erotiky, která je teda v celý té knižce jako velice peprně a je hodně jako otevřeně popsaná. A opět vám ten osavec vlastně nic neprozradí z děje. Vybírala jsem vždycky ty ukázky tak, aby vás to na tu knížku spíš nalákalo, než aby vás to odradilo od čtení, protože byste se dozvěděli něco, co byste vědět nechtěli. A teď teda pár posledních závěrečných vět. Rozepěla mu šaty a odhalila mu břicho a políbila ho na pupek. Pak mu položila na břicho tvář a pevně ho objala paží kolem teplých a mlčenlivých beder. Byli sami uprostřed potopy. To je asi v tuhle chvíli všechno, protože pak tam mezi těma dvěma nejmenovanýma nastává určitý dialog, který už by vám mohl jako něco prozradit, což bych nechtěla. Ale myslím si, že skončit touhle větou je příhodný, je to krásný, je to trochu romantický, docela poetický. Takže naposled byli sami prostřed potopy. Vy se mějte krásně a zase někdy u dalšího videa. Ahoj!